Tak jsme ready? Jsme ready, tak já vedu. Po druhý jsem si dneska nastavil řídítka, po druhý je to úplně na hovno. Ty vole, chcípni svině. Ta spojka tak klouže, že už to ani nevypíná motor. Ještě kovářovic kobyla je vždycky bytá a chodí bosá. A hrozně si tam do helmy, nevím proč, asi mám stojitelku. No chytil od někoho. Hezky hoši. Hell yeah. Říkám pro všechny, aby Honza mi neřekl, že to neříkám. Když se rozjíždíš do takového kopce, nejdřív si to zasedni fakt vepředu, aby si to mohl rozhrábnout. Jak se rozjedeš a začneš zrychlovat, tak můžeš dávat ten tlak na zadní kolo. Drž, plyn, otoč plyn, kurva, plyn! Dva nejzkušenější končí tady, vole. To je... strašně dlouho ty na tom nejel. Ještě jednou jedem, nebo kamera? Ne, jedem dolů. Jedem dolů. Jo, takhle doprava. Hop. Vy kreténi. Hop, pařez. Stopí přes něj. Hop. Snažím kurva jezdit větvema. To trošku vejška, ne? Hele, tamhle, jak jsou pařezy, no, tak se tam dá zabočit, tam je to vidět trošku větý, normálně tam zajedeš a tam jsou drážky a je tam jakoby travers. Hezky. Jo, na Magora. Ta šlape, co, vole? Já to musím přijít, prostě. Jo, dobrý. To ti dělalo, veď? A nebo se to dá poslat fakt jako mezi ty dva pařezy a nahoru mezi ty dva stromy. No, to je od traktoru. Tady je to dobrý tohle. Pojď za mnou, se chytni. A 2-3 kila. A už se tam zase. Dobře, dědek, vole. A který je takový trošku vysoký, tak doufám, že se tam neboukne do hlavy. Pravá, levá. Teda jsme to tady chtěli. A krestka hore. Vrátí se do hlavy. A udrž. Ten mrdá vždycky nahoru. Co Honza dá to až nahoru? Yes. Kdy je taky nahoře? A co Marťa? Spojku používej. Jo? Dole, hele, sedni si dopředu na nádrž, roztoč motor a začni pouštět spojku a pomalu se přes ní rozjížděj. Trap to, fakt to jako trap. Pojď! Dej mu! A tam. Dobrý. A jel úplně na pohodu, tyhle. Jo. Jen tak, jak to si broukal. Hele, víc klouzej tu spojku.
Dělám si to složitý. Zajímavý, tohle je po dlouhé době pozor, který fakt neklouče. Normálně to vytláč. Nebo to rozjeď znovu. Dobré. Tak ten tam udělal strašnou díru. Strašně to nechytla. Tak jo, tak to budu taky tlačit. Tady doprava! Ale, trenére, bez problému. Jsi byl nahoře? Hovno, vole, když jsi dole. Ty jsi kreten, jsem to asi sjel, vole. Jsem mu vysvětlil, že to prostě dá. To je moje trenérská rada pro dnešek. Tak on jezdí takovou krásně ten svůj limit akorát. A jsi tam? No je ono. Podhoď si ještě to přední kolo nahoru trošku. Normálně jenom ještě na spojce to odhoď. Tak, super. Dobrý. Ty vole, tam jsem se podíval, No. vypsat, nebo se pochopit. Ty kráho, ahoj. To jsem neviděl. To byl- Já jsem si myslel, že to dám už. No kdyby, já nevím, proč jsi nedal větší rozjezd. Tak jsem to dal z místa, no. No, nedal. Mrzí, že jsem to neviděl. To by se z toho pochcel. No, já bych se pochcel. Ten, víš co, ten, co tě zahodil včera, jako když už to chápal. Tou zatáčkou. Tamhle dolů. No, jak jsi říkal, že tě tam hodil o ten pařez. Počkej, ten je jednoduchý. No, teď jo, tak Já jsem neměl moc velkou rychlost, jenom do potáčky. jo. Tak ho nech je z druhýho, ať je na to. Jsem si nezapnul benzín. Na něj? On je youtuber. Na mě už bys mi říkal, ty vole, nehrabej, vole. Já to užívám, ať se trápí trošku. Na mě už vyřval, vole. A tohle strašně vysiluje. Jsem myslel, že to bude dobrý, a ne. Jsi nepustil spojku. Já vím. No. To není ono. Ne, nevypustí. Jsem nepustil spojku. To není Ne no, ono. ty musíš dělat bum a třeba v půlce už máš zavřeno, ono to vyflusne nahoru. Já jsem jí Tady konec. Jo, vola. Ty vole, ale dobře ty. Víš jo. Já jsem se
Čemu? A ty jsi někoho trefil? Ne. Začni s otevřeným plynem, pomalu přes spojku a furt to táhni přes tu spojku, nepouštěj, prostě to rozjeď pomaličku a potočený plyn, aby furt zpívala. A vepředu buď. Tak 3, 2, 1. To bolel. 3, 2, 1. A jeď, pojď! Jo! Tady strašný komáru. Máru? Není tady tam sama mára. Jenom komára. Wow. Kurva. Musíš pomalu přes ten potok, zrychluješ až tady. Jo, dobrý. Spěcháš. Tak co nahoru? No jasně. Tak jeďte. Proč tady sedete, kokoti?
Konečně přišlo to křížení. Hej, ho. To jsi hodně prodal. Tak 3, 2, 1. Nahoru, nahoru, nahoru. Jsme ukázali, že to není úplně zadarmo. To je samý. Jupi! Tento pokadil. To je jedno, tam prusila taky. A ono to možná... To byl blbej chod, ale strašně se bavil. Tohle je těžší.